Zdravím, po chvilce zase u farmingu, tentokrát opět u nereálného. Takže tady mám sklizeň chmele, teďka si zahrkám do pivovaru navíc a pak se bude zase sklíze. Mohl bych povolit autíčka, protože už jsem si je upravil, takže mi zas jezdí tak rychle, jak jezdili. Takže by mě neměli zdržovat. Akorát to mě teda rozšanil to okno, ale pacholek jeden. Já doufám, že jedu dobře. Ne, tak tady se vyrábí mlad, takže tady mi to naleveme, takže jako vždycky blbě.
Tak to dáme sem. No jo, už to tam leze. Už to tam leze. Takže kvasnice a prázdný po lety. Tohle kvasnice? Ano, ulož si to. Dobře děláš. Mlíkárna. Tady už bych nějaký kvasnice měl mít toto víno, nebo ne? Co? Melasa, aha, takže nemám hovno, nemám žádný kvasnice. Mám prdlačky. Melasu potřebuji udělat. A to udělám v cukrovaru a tam mám, tady mám taky kulový. Jo. Haló, haló, kde je tabulka? Nějaká. Han, han, tady. Jo, mám tady hovno. Má ho tam, má ho tam. Tam ty světýlka před sebou bych teoreticky neměl dohonit. Ty by měli prostě franknout. Han, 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 han. Tam co kdo? Ne. Tohle jsem chtěl. Tak. Já, tak oni jedou za mnou, že? Tak já ho pustím před sebe. Já. A jak ujíždějí.
Tak a mazej pachovku. Jedu teďka přes noc, protože když jsem si posunul čas, tak zase pršelo. A mě tady noc nedělá problémy, takže... Takže pracujeme noční. Akorát ještě to udělám takhle, tady pustím teďka Aloise a mrknu se tady ke zvířátkům, jak mi to tady přibývá. No jde, očka, noj. Mlíčko by mělo být vyvěšený, tady by mělo být nějak kolem těch 800. Je to tak. Je to paráda, když se o to člověk nemusí starat. Jenom si to naveze a pak už to jde samo. Jo, tohle kdyby viděli chmelaři, tak zajásaj, jak se sklízí chmel.
zvednu na háňky a vysunu je trošku, ať to vypadá jako, že to kácí. Ty. Já mám tady řepu, takže tady se potom pojede sklízet řepa na tu mělasu. Takže do cukrovaru. Ten cukrovar, ten co tam všechno chce. Cukr mělasa. Teda jenom cukrová řepa. Jdám. No, o mně je známo, že jsem strašně línej. Já to o sobě vím taky. Ale tady tyhle ty věci, pokud to jde, tak si navážím sám. Já jsem si teďka neuvědomil, že jedu na nový počítači, že jsem si rozdělil nový safe, tak jsem si kapánek pomohl. Ale mám to skoro všude všechno prázdný. No. No a ten hnoj s tou močkou to lítá, no. Chvilka hraní a 3 mega vyplácený. Já tyto poli, ty už by měly růst. Jo, ty už lezou.
teda jeden medvídek už je naš vejkanej. Jak to pěkně leze. Jedeme si kapánek blíž, ať to pak nemám daleko. Tak, vyzajdu vylifrovat to mýko a počkám, až mi to zase, až mi do Brondaj do Megáče. To jak to padlo k zemi, jak hrní, vole, potvory rohatý. Tak. Jo, nachystaný. Tak, tady to mám taky, by to mělo být. Vyňuhni.
No jo. Tak nechám tam Honzíka mydlit, tak se tam mydlí. A já jdu tady vyskladnit, nebo aspoň něco z toho vyskladnit. Jámu se slámou. Teď jsem se tady nějak trošku zamotal. Tak, kombajn za chvilku bude plnej. Ještě chvilku a naučím se to. Jako prd velebnosti, jako prd. Nebojebávej to, to doplnej. Pacholku jeden. Teda Achmel je plnej, takže dupsky, dupsky do kombajnu. Jseš holomko.
Ja, to je skovka. To nikdo nevidí. Ani hajnej. Hej, kámo. To jsi na něco zapomněl, ne? Že bych si neupravil tuhle lištu, aby mi to brala i mírně zpětně, co? Jdem do pivovaru zase.
Tak ještě obsnu, až dojedu na... No, tady to je tak nepříjemný, tohle světlo. No, tak už jí dopšá. To je něco za mnou, nebo co? Je to tady... Jo, idiot, tady za mnou se šajní. Hele, jeď, ty vole. Irituješ mě. No, vida. Hajzl jede s dálkovej más. Osilňuje mě ze zadu, zmetek je jeden. Monterpáku a rozmlátit mu ty kukadla, vole. Taky to mohli naučit předjíždět, jo? Aby to nevyslňovalo, pacholci. Mrknu na ty palety, měly by být vyrobený, něco bych tam měl být naházený, už vydaný bokem něco. Teoreticky teda. To já to tady říznu do toho kaufu, ale jak jen to, nenažhlanej, aby byl první. Ups. Že zase nějaký pipin za mnou, že jo? No jasně. Doufám, že bude hodně. No, bude. Je to odbočování. To vás... Ups, tak. Už jsme si dlouho nikdy nezaskákali pěkně, tak. Ups. Obsají se do Brandeisa. Tak jak to vypadá s chmelem? No tam to bude sklizený. Hele, dívej, co mi tady ten plašan zase vyrobil. Tenhle ten panák je normálně na přezdržku. Výhoda je v tom, že to nemusím řešit, že to, co stojí, stojí, zbytek doroste. Nic, ale podsasu jeden. Řešit to nemusím, ale sere mě to, že to tady stojí.
Vypadá to, že to stojí jenom tady, ale... Ne, tady tak. Takže prakticky to... Jak už říkal, to je zmetek. To je jako, že to je sklizený, ale není. To je ořech. To je neviditelný ty, neviditelný kmel. To je teda do konca, no. Tady si nechal znamenák, aby věděl, že to tam nechal, vole, šulda mulda jeden. Tak a teď už by to mělo být až k tomu čistě. OK. Jo, ale přesně. To nic, tak to uděláme takhle. Tady tenhle ten kraj mi na navigaci vyjde. A zbytek do žvejku. Cestou zpátky, no. Se pustím živočicha jednoho nepříjemného a mlýn a rafinéde truhlárna tady. Měl bych to tady mít nasáčkové. No jo. Takže jdeme zase dělat pořádek, ať to maká. Vem to. Tak. Hodnej kluk. Ale, šup, ty to presta, mýdo. No a je to shit. No, hops. Je to paráda, když si to teďka tady takhle hezky zasekám těma paletama. Tak FPSka nejdou vůbec dolů. Jo, furt mě to drží na těch 60 pěkně. Takže... Stroj dostává dobře pokouřit. Zatěžovací zkouška probíhá úspěšně.
Tak, kartony. Taky očmoulím, ať jdou. Han, han, han. Může utíkat? Může. Tak. Já to takhle nahrnu? Nenahrnu. Jo, nahrnu. Kdyby byla, by nebyla. Šup. Je pěkně udělaná cesta. Vem to. Tak. Jo, i na to došáhne. No, da. Kluk jeden ušatej. Ale papíry se asi nerozjedou, protože mám ty, že jo, desky plný. Jo, pila nepojede, takže ne. Tohle háčku je. Aha, já tady mám traktor postavený, no já jsem idiot. Já si říkám, proč mi to nejede. No já tady mám toho. Tak pojď, tak budeš aspoň vysejpat pomalu. Člověk nemůže divit, že ale, no tak. Neblbni.
Słuchajcie, ten kombajn w Kinesiki, to co mnie tak, to tak wastoniuje. No tak to lenie przyjemny, jak o syna w zadku, tak to brukuł kac kabiny, teraz nie brukuł kac kabiny, tak. Tady i když nesvítím, tak se odráží. No, nemám žádný světla rozmutý. No a i přesto se to odráží v těch skladech. Aby se neřeklo, že neblikám, taky zamrkám a ještě aj rozsvítím teda. No, to je to, když se ten odraz těch světel, i když člověk nesvítí, tak je teda fakt jako vlasy na vzadku za těma oknama. Tak, offersplouch. Ty si ještě blikáš, jo, no, ty pacholku. Tak, tady to už hodím na sklad. Jdeme si zaopsat, ne? Opsej se, dobrandej se. Ups. Trošku ten chmel poklepat, teď se to srovná, ne, na ty fůře. Tak, srovnáno, našlapáno, můžeme mazat. Ano, ulož si to, dobře děláš. No, jde to tam.
Tak, ale co jsem to chtěl? Vezmu tady ten druhý taraktůrek. Hello, já ho mám na louce. I se senem, jo. Teda trávu. A mám tu doufám vyzobaný všechno, ne. Sakra, dívejme se, jak já tady mám bordel. Mohl bys utíkat rychle, děkuju. No ale já to nemám ani dozobaný. No dívejme se, co to je za bordel. Jak je to možné, že tady mám toho pachouka nechaného? No to jsou mi věci. No jedna, tak já jsem šel mazat, sklízet chmel a... Tak co ty? Tam mám traktor zalískanej a ještě na poli, ty vole. Ještě, že ho nikdo nerozebral. No nic, tak šup s tím na sušku a rychle dozbírat ten zbytek teda. Tady toho máme, to tady je jenom jeden média, takže ty ta druhej. No jak se tohle mohlo stát, teda... Já jsem si říkal, že zajedu. Odhrkat palety nějaký do pivovaru, ale... Těch šest zbývají, no ona už asi hodina bude odehraná. Ani zkoumat, kde jsem teda původně skončil, protože to nevím, ale vezmu to tady od toho prvního řádku dolů, co mi tady husa kopne v prvně, no, to je tady ten. No i Karle, mazej. Počkat, a uděláme to jednoduše. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Nebudeme se s tím zdržovat, využijeme ty šísky a uděláme dva na jednou, pojď. Tak, paráda. Jo, proč je točit čtyřikrát, když můžu jenom dvakrát? Dobrá, tady jsem to dokonce už takhle řešil.
Ty hele. Ne, dolů z rychlostí. Na tuhle stranu, na ty dva řádky, ta třicítka byla moc. Jo? Je se zobáno. Vážení a milí přátelé. Ups. Tohle mrsknu na sklad. Jo, no, tak měl jsem strach, že do mě nadrbe auto a já to radši naperu do stromu, no. A tady to je asi jedno, jestli to je auto nebo strom. Výsledek je stejný. A ty jak na potvoru ani jeden z nich nejel rovně, no. Pacholci. Nic, bude to kapánek delší, bude to více kočka. Udělám ještě tu furu palet. Jeden malý vláček pojede do toho s těma paletama do pivovaru. Pak se tam natáhá řepa, aby byla do cukrovaru. Teta, aby byla melasa a budeme vyrábět co no, náš zlatavej mok. Teda, jo, stůj. Vydá, tak už máme hoďku v tahu. Budík zahlásil konec tajmu. Ale ty palety tam ještě hodin teda, no. No, kdybych to neměl v takovým bordelu, ta palety už tam dávno jsou. No. No tak, do prvního nárazu je to dobrý, ne? Drbnu to do té stěny. Drbnu, takže pojď kousek dopředu. Dopředu říkám, vole. Tak.
Já totiž nechci, aby mě ten courák sebral ty dvě palety, co už tam mám daný na tom, na těch roštech. To zkusím tak nějak. Tak. No vidá. Ještě tady něco zbylo. Ale ono, když na to přijde, tady je to naložený sice autoloadem, ale ono, když se na to přijde, už to hodím takhle dopředu. Ale ona propadla dolů, jo. Hezky. No vydá, oni tam... No to tam se bude tak nějak držet, ale prapodivně. Takže možná do toho pivovaru odvezu. Všechny ty palety, ale... Ale tak dobře se to tady. Ačka, tam měl bych ukončit na kládku, ne tak. No. Takže to nejde, jo, ale všechno jde, ale všechno jde. Teďka sice pojedu pomaleji, protože to tady nějak bude drhnout asi, ale... Ty vole, no, pak že s ním nevyjebu, vyjebu. Jo, to je ten materiál. Tohle tady píšu od samého začátku, ten Smoket 01. Nevím, proč to píše, nikdy jsem na to nepřišel, nikde jsem to ani nenašel. Ty vole. No. Kde jsem viděl to skládání těch palet, to bylo někde tady, jo. No, paráda. 590 tisíc palet. Teď už tady teda zbývá jenom ta melasa, no. Jo, ne. Pila, pivovar. Pila, pivovar.
Jo, ještě slad, tekutý droždí a slad. Takže co? Tady potřebuju, co tady potřebuju? Na výrobu sladu. Pšenici, ječmen určitě. Slad, to je tady, vole. Co ty chceš? Ty chceš pšenici, ječmen. Pšenice, ječmen na skladě, ano, ulož si to, dobře děláš. A pšenice, ječmen tady je. Pšenice, ječmen. Takže se pak bude navážet.
Tak, a je to. Zaběhnu. Ups, ty vole, ty mě málem přejel. Jak to vypadá tady, bude to. Tak. Takže tady máme hotovo a já se teda rozloučím, ještě se mrknu tady. Tak, je to. Takže já se loučím a zatím čus, bus, autobus.